Katko, vítejte u nás na chalupě ve Starých Hutích. Ďakujem, máte to tu krásné. A povedzte mi, ako to bolo. V roce 2018 jsme se sem vrátili a našli jsme tady tento krásný pozemek, kde byla jen základová deska. My jsme chtěli, aby to vypadalo jako stará chalupa, aby to vypadalo jako chalupa slováckého typu. Aká stará je vlastně ta technika, Vierka? Podle známých informací z 19. storočia původně se využívala močiarna tráva, která tu rastla. Prvý přírodní materiál, který využívali na zdobení kraslic. Na chalupe v neděli o 16:50 na Jojke.